Pokud se bojíte vysoké hladiny cholesterolu a proto například vajíčka jíte jen velmi střídně, dobře poslouchejte. Můžete si je s chutí dopřát. Britští vědci totiž zjistili, že vejce nemají na růst hladiny cholesterolu žádný vliv. Mezi nejznámější a také nejmladší programátory světa se zařadil teprve 9letý chlapec ze Singapuru. Jeho aplikace pro mobilní telefony iPhone patří na internetu mezi 10 nejstahovanějších. Zatím neznámý lupič přepadl pobočku banky v belgickém Bruselu. Pikantní je, že ke zločinu došlo v přísně střežené budově Evropského parlamentu. A na závěr jedna specialita především pro muže, speciální krém s rumovou vůní. Právě u drsnější poloviny naší populace sklízí tato novinka velký úspěch. Naopak ženy z ní prý moc nadšeny nejsou.